Dobrý den, toto výukové video se týká přípravy dat pro tvorbu předtisku jednotné žádosti v roce 2023. Do prostředí, kde připravujeme data, se dostaneme po přihlášení do portálu farmáře klikem na tlačítko Aplikace pro přihlášené – Nový registr zvířat. Zde zvolíme v záhlaví záložku Dotace a ocitneme se v prostředí Dotace jednotná žádost – Řádná jednotná žádost. Zde máme jednotlivá dotační opatření, na která lze v roce 2023 v oblasti podpory na zvířata podávat žádost o dotaci. Příprava datové sady pro dotační opatření VCS chov telete masného typu začíná klikem na tlačítko Vytvořit novou sadu. V samotné sadě jsou potom telata rozdělena na telata, která jsou automaticky způsobilá, to znamená splňují podmínky, které se oproti minulému roku upravily, je jich tam více, a zvířata nezpůsobilá. Co se týče způsobilých telat, skončili tady na té záložce proto, protože mají správnou matku, správného otce, byly nahlášeny včas a splňují podmínku, že na hospodářství chovatele jsou evidována minimálně 30 dní. Důležité je upozornit, že pro dotační rok 2023 se na deklaraci načítají telata narozená v období 1. dubna 2022 až 28. února 2023. Žadatel o masná telata musí mít minimálně 3 kusy způsobilých masných telat, aby mohl na tuto dotaci žádat. Co se týče nezpůsobilosti telat, i zde jsou vysvětleny detailně všechny podmínky, které mají vliv na to, zda je tele způsobilé nebo ne. U telat si vezmeme jako první podmínku týkající se matky. Matka musí být v systému chovu nedojeném a nově je zde zavedena podmínka, že matka musí být masná. To znamená, že musí mít více jak 50% podílu krve masného plemene. V případě, že plemeno matky je neznámé nebo ta krev není v pořádku, tak to skončí tak, že tele je tedy nezpůsobilé. Na tomto místě bych ráda podotkla, že i matky, které mají kombinaci české straky bez ohledu na užitkový typ minimálně z 50%, to znamená takové ty kombinace C50, něco dalšího, jsou způsobilé potenciálně jako matky prorození telat masného plemene pro tuto dotaci. Druhou důležitou podmínkou je mít vyplněného otce. Otec musí být býk masného plemene, který je registrován v ústředním registru plemeníku. V případě, že otce toho telete znám, lze ho doplnit i odsud, takže vyberu tele, ke kterému chci doplňovat původ, kliknu na tlačítko Doplnit otce a přesun mezi způsobilé. Zde vyplním ten registr otce, ověřím přesunu a odešlu to hlášení. Neznamená to, že celá věc je tímto hotová, musím pak samozřejmě ještě vzít kartu toho telete a vytisknout odsud to hlášení doplnění původu, které zasílám poštou spolu s tou kartou na ČMSH. Třetí podmínkou, která se sleduje, je včasnost hlášení. V případě, že tele není nahlášeno v registru včas, je nezpůsobilé. Mám tady dvě telata, která tento problém mají. Na nahlášení narození telete má žadatel 7 dní od data označení, na označení telete má 20 dní od data narození. Poslední podmínkou, která je nová a sleduje se, je takzvaná poloha 30+. Sleduje se, zda tele bylo evidováno na hospodářství žadatele minimálně měsíc od narození. To znamená, nelze žádat na tele, které z nějakých důvodů nebylo evidováno více než ten měsíc. A pokud třeba uhynulo nebo bylo přesunuto na jiné hospodářství, jiného chovatele, pak na něj nelze žádat. Po kontrole a případném vyřešení nezpůsobilých telat přípravu deklarace pro tuhletu dotaci končím tak, že odešlu datovou sadu NAZIV. Kontrolu odeslání datové sady mohu provést jednak tady a jednak na portálu farmáře ZIF, kde je uvedeno, která datová sada se pro tvorbu předtisku používá.